Středa, debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Tak vážení posluchači, slyšeli jste, že právě začínáme pořad Středa, debaty je třeba. Tento pořad, jak jistě množství víte, je o tom, že hosty, který si pozvu, tak si sebou přinesou nějaké téma, které si potom rozvinou mezi sebou a budou na to případně reagovat, ale výhoda je v tom, že tento pořad je samozřejmě živý a proto můžete reagovat i vy. A to na telefon do studia, plzeňského studia 608 12 14 19. Máte to tam napsané na obraze, vy, když se díváte na televizi, na živý pořad. Dnes je totiž 8. 12. 21 hodin a 5 minut a právě začínáme pořad debaty je třeba. A koho tu máme? Já začnu tak trochu nezdvořile u jediného chlapa, který je mým hostem, mimo mě teda. A tím je Jindřich Pavlis. Jindřichu, hezký večer. Ahoj, ahoj. Hezký dobrý večer všem a šťastný adventní čas. Výborně, děkujem. Další, kdo tu je, je Iveta Richteříková. Ahoj, Ivetko. Ahoj, Pavlíku. Moc tě zdravím a zároveň zdravím samozřejmě srdečně všechny posluchače Svobodného vysílače a i svoje velmi dobré kamarády Jindru Pavlise a Ivanku Cunninghamovou. A doufám, že si to dnes všichni společně patřičně užijeme. Krásný večer všem. Určitě, máme tady o toho dvě ženy, takže se to musíme určitě užít. Jinak, jak chci říct si, Iveta je vlastně takovým, jak bych řekl, nováčkem na Svobodném vysílači. Ty jsi vlastně ještě někdy na Svobodném vysílači nebyla, že ne, Ivetko? Prozatím nikoli. No, vida. Tak jsem ráda, děkuju za pozvání. A to Ivana Cunninghamová, která je též dnešním hostem, ta už tady, myslím, dvakrát byla. Takže hezký večer, Ivanko. Ahoj Pavle, dobrý večer všem a zdravím kamarády Jindru a Ivetku a jak Ivetka říkala, doufám, že to bude prima debata. Určitě, ale bude přesně taková, jakou si uděláte, protože v nejlepším případě já jsem tu o toho, aby do toho vůbec nezasahoval a to je přesně takové já jsem. Pavle, línej, jestli se ti někdy povede, rozumíš, tak to bude úplný... To je úplně geniální, o tom jde. To bude mistrovství. Mně totiž jde o to, že já tu mám 1000 jiných úkonů, to znamená dělat tady ten obrázek, pouštět tady hudbu a já nevím, co všechno. Je to do starostí a ještě do toho moderovat. Věřte mi nebo ne, ale to je docela honička. Kolikrát, když to třeba zlobí nebo se něco děje, tak to teda opravdu je pro jednoho člověka hodně moc, protože jak dobře víte, třeba v televizi něco takového dělá celý tým lidí v té klasické české nejlepší televizi. Celý tým lidí, celá směna, kde je třeba i 30 lidí, jo, který se o to starají. A já jsem na to sám. Takže omluvte mi v tom, budu se snažit držet trochu vzadu. A jak jsme se domluvili už před vysíláním, počáteční slovo dám zase trochu nezdvořile Jindřichu Pavlisovi. Jsem říkal, aby ty ženy trochu ukočíroval. Takže Jindřichu, máš je na starost a rozjeď to ty. Tak my jsme se domluvili, že já to vezmu tou astrologickou hantýrkou. Tak jako v těch předešlých pořadech, jako jsem říkal, že prostě pozvolna přitahuje, že dojde přes to léto k naprosté diskreditaci vlády a vůbec těch podmínek, že v podstatě zákony a práva přestávají platit. A samozřejmě kolabuje nejenom ekonomika a další věci, ale prostě tím covid fašismem prostě se plní spoustu dalších cílů. Jo?
A jsme ve stejné situaci, jako asi jako prostě to bylo ve Spojených státech, kdy vlastně Spojené státy se v současné době už rozpadají, protože federální zákony prostě, nebo konfederační přestaly platit a vidíme to prostě na celý tý Bidenovský politice, nebo to, co se prostě děje v tom světě, nebo v tom anglosaském světě, jo, že opravdu se to celý rozpadá a začíná nám prostě etapa novodobého fašismu už teprve teďko natvrdo. Samozřejmě v uplynulých týdnech jsme měli zatmění Luny na Algolu, na stálici Algol, který my říkáme, že prostě je to zkázonosná stálice. Horoskop Evropské unie je Luna, která představuje jakoby obyvatele Evropské unie, je při zrození horoskopu na Algolu a to zatmění Luny, který proběhlo teď uplynulých před 14 dnema, tak vlastně jakoby to ohlásilo gong, takže se nám vrcholní představitelé představují pozdravem Orlice, jo, von der Leyenová a prezidentka Slovenska Čaputová. Začíná se natvrdo hovořit o zrušení Norimberského kodexu. Ano. A zároveň nám hraší zbraně na hranici s Běloruskem a samozřejmě Ukrajina přesouvá značné ozbrojené síly na dotykovou hranici s Donbasem. Samozřejmě jenom zdůrazním, že od Lukašenka nemůžeme čekat nic dobrého, je to stejná figura jako turecký prezident Erdogan. A v podstatě ty migranty, který se tam vozí, tak k tomu asistuje samozřejmě zejména turecká organizace leteckého průmyslu, který je tam dopravujou a samozřejmě Lukašenko nemá vůbec žádný nějaký národní zájmy o Bělorusko, ale jenom svoje vlastní zájmy. A dělá vždycky to, že vrazí, jak se říká Rusku, kudlo do zad. To jsme viděli prostě i v těch uplynulých dnech, v těch tanečkách, že Merkelová volala Putinovi, co ty migranti a tohleto. Jo, potřebovali prostě Putina vtáhnout do té konfrontace, což samozřejmě pan prezident Putin jednoznačně obrátil, aby byly ty přímé jednání mezi Lukašenkem a paní Merklovou. Samozřejmě minské dohody, garant Německo a Francie nechtějí dodržovat, stejně jako to nedodržuje samozřejmě Ukrajina. A zároveň se děje v Evropě to, že Spojené státy couvají, Biden jako kůň globálního prediktora plní své úkoly, dal smířlivý krok vůči Číně a zároveň mezi těma vnitropolitickýma jednáníma Evropa dostala naznačeno, že se to bude prostě ubírat jiným způsobem. Já nebudu komentovat, že Šojgu Lavrov se setkal ve formátu s francouzskými protějšky, ve formátu 2+2. Víme sami prostě, že Francie ztratila obrovskou zakázku na ponorky pro Austrálii a když si člověk spočítá to technické zázemí, jo, co k tomu prostě museli vybudovat, tak je to docela dost velký zářez. No, v podstatě kromě farmaloby nejde nic jiného. V podstatě poslouchat tady světové organizace WHO, který v podstatě nemají pro obyčejní lidi vůbec žádný význam, protože zhruba asi ze 70% je to jenom financovaný farmaloby a nebo 60% Bill Gates, Melinda Gatesový, že ty tam investují zhruba 18% celých svých investic a ostatní státy, včetně Spojených států, se pod
podílejí asi zhruba 23%. Každopádně doporučuji si vyslechnout analýzy Valeria Pěkina, najdete je určitě na Proudu národní hrdosti. A vůbec spoustu těch informací na Proudu národní hrdosti, slovy Ivety Richteříkový zaznělo, a proto jsem strašně rád, že ji mám dneska tady stejně jako Ivanku Kalingenovou, která tady dneska teda bude komentovat hlavně ty školské věci. A když to prostě jako shrneme, zároveň, když si vezmeme, že ten Západ byl vždycky satanistický, vždycky byl fašistický, už od 30. let a ještě dávno předtím, nikdy nedodržoval žádný dohody a nikdy jim nešlo ani o svoje vlastní obyvatele, tak vlastně i to sestavení toho horoskopu nebo oznámení vzniku té Evropské unie bylo navrženo tak, aby to byl prostě kafemlejnek na maso, na destrukci národů, přepisování prostě celé mapy a udělat z Evropy prostě chalifát a zbytek prostě přivést jenom do otroctví. Když si v podstatě vezmeme, že vysoce sofistikované technologie jsou zhruba 70, 80 až 100 let dopředu, takže lidstvo samotné ani neví, jako, jaký technologický postupy, jak v genetice, nebo prostě ve farmacii, nebo prostě v těchto těch záležitostech už jsou objeveny. V podstatě ten svět se neinovuje technologicky zhruba od 70. let, nic jako světoborního návru jakoby nepouštěj a všechno to drží v podstatě pod pokličkou a sotva se najde nějaký genius a tak dále, tak v podstatě ty Spojené státy nebo ten anglosaský svět západ prostě to buď vykradli nebo prostě využívají to prostě pro svoje potřeby. Já jsem říkal, že zhruba do těch voleb u nás bude klid a že po volbách začne rachot. To, že ty volby dopadly tak, jak dopadly, tak jsem svým způsobem předvídal, protože to půjde stejnou cestou jako ve Spojených státech. A myslím si, že ačkoliv prostě nová, ještě nejmenovaná, nebo postupně jmenovaná vláda, ještě ani nezasedla, tak už se tam rýsujou prostě typy fašizivní, jako ministr vnitra Rakušan a spoustu dalších a vidíme to prostě v kuloárech ODS, třeba jeho český hejtman Kuba a bývalej zástupce Pfizeru, nebo já nevím, co to bylo za toho vado, na tom zmíněný Prima, že babička má dostat náhubek a nejlépe na Vánoce v rohu, když se nenechá naočkovat. Prostě tady nejde o zdraví. Tady jde prostě už velice tvrdě na život a o život. A ten horoskop v podstatě i toho našeho českého státu to naznačuje stejně. Je to ten kvadrát mezi Neptunem a Marsem. V podstatě celou okupační část od toho roku 1938 až do roku 1945 ty aspekty byly podobné. Opět zklamaly faktory všech vlád nebo politických úředníků a Hácha v podstatě tenkrát koriboval už to, co mohl, jako a spíš byl prostě obětním beránkem. Ale dneska to tady máme prostě ve velice tvrdém gardu, protože když si to vezmeme, tak posledních 7 let ty protiruský nálady tady ta Havlérka prostě nebo prostě ta žumpa prezentovala. V podstatě v parlamentu nemáme jeden jediný politický subjekt, který by se tady rval za lidi, protože dopustit už jenom experimentální vakcinaci, která není vakcinací, já to považuji prostě za zločin a bohužel ten kvadrát mezi Marsem a Neptunem o tom jednoznačně hovoří.
Zároveň máme v současné době Mars kvadrat Urana, Saturna a Lunu. Saturn s Lunou v konjunkci představuje náš národ, jakože my jsme opravdu jakoby zodpovědní, šikovní. Jo, i hloubaví díky tomu Plutu první do mě a dokážeme si na sebe vydělat a dokážeme dělat, generovat velké bohatství. Tak prostě ten Mars kvadrátu teďkon transitní na naší Lunu a samozřejmě Saturna naznačuje, že restrikce budou hodně na ostro. A naznačuje to i vlastně to zatmění té Luny na stálici Algol, že opravdu do toho března musíme vydržet, protože ty procesy všechny se nedají ukočírovat. Je hlavní cíl chránit svoje děti, chránit svoje zdraví a začít prostě komunikovat ve svém okolí a hledat si k sobě prostě ty protějšky nebo prostě mluvit s těmi lidmi a tak dále. Jo, samozřejmě jedeme třetí kolo a vůbec to není příjemný, já řeknu jenom dnešní příhodu z kavárny, protože jsem ve styku s těma lidma každý den. Takže dcera přivedla tatínka po třetí dávce a samozřejmě skolaboval, že. Takže jako asi takhle to vypadá a když jsem se ptal, jako proč, jako co se dělá, co se, jako proč, jako to děje, že teda jako, že nesnášel ani tu první, ani tu druhou a že tu třetí a že prostě jako musí a že ona, tak jsem chtěl volat i záchranku a ona říká, to nevolejte, tatínek už se probral a já nemám test, mě by za ním nepustili a já jdu na Pfizer zítra a ještě by se to zkomplikovalo a teď musím někam jinam a musím odvíst a já nevím co. Jo, prostě určitý věci prostě nechápnu. Protože ty důsledky nevidím moc dobře do budoucna. Jo, vzhledem k tomu, že v podstatě nám tady ještě teď promítá kometa, která není zas tak významná, ale trošku viditelná je, zejména kolem toho 12. bude, jmenuje se Leonard. Má barvu světle zelenou v astrologii, řadíme vlastně do Venuši, nebo prostě k malému dobru, a do vach nebo býka. Ten směr je vlastně jakoby od východu a od východu vlastně se vždycky tradovalo, že budou velice rychlé změny. Bude se to samozřejmě dotýkat konjunktury Saturna ve vodnáře na 15. stupni, to budeme kolem toho 3. ledna. Takže já očekávám, že budou určité velice rychlé změny. Takže se můžeme nadát, že budou určité velice rychlé pohyby na evropském kontinentu nebo změny prostě určitých pozic. Je možný, že se vyeskaluje konflikt na Donbasu a to bych opravdu asi Ukrajině nedoporučoval. Sám Biden od toho dává ruce pryč. A po videokonferenci vlastně s Putinem a mezi Bidenem je na pátek svolán termín, aby se domluvili čtyři velmoci NATO, to znamená Francie, Anglie, Velká Británie, která končí s Itálií a s Německem. Ještě v zastoupení teda asi Angely Merkelové spolu se Spojenými státy a vymysleli termín schůzky s Putinem. Každopádně dnešní zprávy a informace jsou takové, že Rusko dává dost výzvu do stahuje jakoby z vyřazených 6000 tanků, to je 60 bojek. Zároveň vidíme prostě, že se ani nemluví nikde v české televizi, že naše dělostřelectvo a těžká technika je v Bělorusku přesunutá našima vojákama. Hovoří se o počtu 150, ale upřímně řečeno
je tam toho nasunuto více. Každopádně Západ ví, že Rusko silou zřejmě neporazí, protože ty vysoce sofistikované technologie, jako se střelení satelitu a podobně, je docela dost posadilo na zadek a podle map prostě bojovat neumí. Je vidět prostě, že Spojené státy z toho couvají, protože mají i svých dost vnitřních problémů. A na stole je v podstatě vyeskalovat situaci v Evropě a vyhrotit ji prostě třeba i za cenu občanských válek. A bohužel při shlédnutí nových ministrů nevidím jeden jediný kádr, který by vůbec cokoliv věděl o tom, jak se řídí stát. Natož rozuměl řídícím procesům, o co tady jde. Ale kdybych jim měl nějakým způsobem poradit, tak to řeknu asi jedním slovem. Pánové, odejděte, složte funkce a odevzdejte vládu lidu. Zastavte to, dokud je čas. Vy už ten čas totiž nemáte. No. V podstatě ty energie, které se tady kumulují, jenom zdáním si myslí, že to mají všechno pod kontrolou. V celé Evropě to doslova hučí. Naštvanost lidí na ukazatelu barometru za poslední dva roky od jedničky do desítky je na devítce. A důsledky očkování neutajíte. Doporučuji shlédnout všem Soňu Pekovou a další odborníky. Zároveň je dobře podporovat dobré procesy. Ale pozor na krysaře a na loutku vodiče. Zapomeňte na Janečka, na Landu. Nelíbí se mi ani chcípl pes, ale určité procesy prostě v dobrém podpořit musíme. Musí být slyšet, jak se říká, občanský vzdor, ale pokoj a slušně. Rozhodně pomůže, pište ministrům, podávejte trestní oznámení ohledně experimentální vakcinace, která není vakcinací. Myslím si, že i potom oznámení povinného očkování nebo snahy za jeho zavedení bude u policie daleko větší míra pochopení. Jo. A co se týče samozřejmě asi předčasné volební záležitosti ohledně prezidenta, díti můžou, protože samozřejmě ta kometa je v konunci, bude za Saturnem a bude se dotýkat samozřejmě konjunktury pana prezidenta Zemana na médium celý, kde teď mu v současné době sedí Saturn, takže ty energie moc není. Očekávám i úmrtí v anglický královny, protože ta kometa je v opozici na její lunu. Zároveň ta kometa byť není tak významná, jde přes ascendent Německa, takže očekávám, že Německo se může taky štěpit. A zároveň konec funkčnosti Evropské unie se
chýlí ke konci. Ale je jenom na nás, jaké ty ztráty budou. Je potřeba přestat hrát na ten covid-fašismus. Covid se dá léčit. Léku je dostatek. Je potřeba podporovat svoji vlastní imunitu, ochránit svoje zdraví. Zapomeňte na to, že nějaké hypotéky doplatíme. Čeká nás po téhleté válce obnova naší země, celé Evropy, mezinárodních vztahů. Do 2 let, pokud to vypluje z kozoroha, budou úplně jiný procesy. Soustředíme se prostě na důležité lidské věci. Strach je přirozený. Ale síla v nás může jednat bez agresivity a daleko efektivnější. Přirovnám to k tomu, když se dívka zamiluje do chlapce, tak jí nikdo nevymluví, že si ho nemá brát nebo že ho nemá milovat. A to je ten princip síly, rozhodnutí. Oni nás považují za povl, za odpad. Tady se uráží socialismus, netrockisticko-marxistický parchanti. Jenom škodili. Ale daleko většina lidí chtěla vytvářet lidskou společnost. A ne fašismus. A když byl socialistický tábor, tak i na západě stavili výkladní skříně, jako tady stavili Tuzexy, aby jsme obdivovali západ. A sotva, od Chruščeva až po Gorbačova, likvidovali celý východní blok, ty soudruzy trockisticko-parchanti. Tak už ani pro své vlastní národy, Británie, Francie, Holandska, Kanady, Spojených států, nehnou ani brvou. Dělají tam to samé, co se dělá tady nám. Chtějí zničit malou střední třídu, chtějí z nás udělat otroky. Chtějí nás vrátit do kamenné doby. Ale i když prostě temnou energií plánují, co chtějí, zapomínají na jednu věc. Všechny vlivy ve smíru mají obě dvě polarity. Nečekejte na spasitele, ani žádný kvánon, nějaký zásah amerických jednotek. Všechno musíme udělat sami za sebe. Žádat spravedlnost, zdraví, řádnou správu země, rozvoj, budoucnost pro naše děti a úctu pro naše dědy, babičky, otce a matky. Pokud to neuděláme, obávám se toho nejhoršího v následujících 2-3 letech. A tím bych asi skončil tímhletím prvním úvodem. No, to je super. Já už jsem pomalu chtěl říct, jestli jsi nezapomněl na naše dvě dámy. Ne, mám tady dvě krásné země české. Jestli jsi na ně nezapomněl. Já jsem se nějak co nejstručnější. Ano. Já jsem velký optimista a věřím tomu, že tím projdeme. Jsme na to vybaveni. Strach je jenom iluze. Ale my iluzí nejsme. Ani jeden, ani druhý. Ani ten, kdo něčemu nerozumí. Nikdo není hloupý.
každý se nějakým způsobem vyvíjí. My nejsme gojímové, jsme lidské bytosti. A záleží na nás, jestli se chceme změnit ve zvířata, spotřebitele, konzumenty a podotroky. Dobře, dobře. Jindřichu. Ano, řekl to velmi hezky, citlivě. Ano, musíme ale dát též slovo našim ostatním hostům a tou další je Iveta Richteříková. Takže Ivetko, prosím, teď přednes něco ty, rozviň nějaké téma, co máš na srdci ty, aby se na to nechalo reagovat. Případně ještě nejdřív můžeš zareagovat na Jindřichovo, jak to nazvat, proroctví, nebo Jindřichův horoskop, nebo tak dál. Tak prosím, doufám, že tam ještě jsi, jestli na to neuspěl. Ano, jsem tady. Výborně. Jsem tady, poslouchala jsem bez dechu Jindřicha. Jindřich, tak jak bývá jeho zvykem, to všechno řekl. To nejdůležitější, co se teď děje a dokonce i s prognózou a mně nezbývá nic jiného, než s tím souhlasit. Pokud bych chtěla něco rozvést, tak je to v první řadě ten fašismus. Fašismus ne, že se blíží, ne, že stepuje za dveřmi, ale fašismus tady už máme. A teď je ale důležité to uvědomit si, co to ten fašismus doopravdy je. My ho máme spojený s určitými symboly, s druhou světovou válkou, s konkrétními projevy a tak dál. Ale pozor, to není podstata fašismu. Podstata fašismu spočívá v tom, že vlastně ohromná masa, drtivá většina lidí na planetě Zemi, takzvaných malých lidí, obyčejných, normálních, jako jsme my všichni, v podstatě souhlasí s tím nebo akceptuje to, že velmi malá skupina několika tisíc nebo možná několika desítek tisíc maximálně či stovek tisíc lidí jim vládne. Čili ultratenká skupina lidí si nárokuje právo na celou zemi, na všechny zdroje, na přírodu, na zvířata a dokonce i na lidi. A protože ti ostatní, ti takzvaní malí lidé, toto v podstatě akceptují, v podstatě to přijímají, nevystupují proti tomu, nesnaží se si zařídit a zorganizovat jiný typ společnosti, tak vlastně ten fašismus může vzkvétat a může se rozšiřovat. Podívejte se na to, dneska to žijeme. Řekněte mi, proč se vůbec může dít to, co se děje? Ať už v jakékoliv oblasti, ale nejlépe je to vidět nyní na tom covidu. Kdo to způsobil, že jsme dneska tam, kde jsme? Asi 6,5 milionu lidí v uvozovkách naočkovaných nějakou látkou, která rozhodně není klasickou vakcínou, která je jakousi genovou manipulací. Kdo to způsobil? Jak je možné, že se to stalo? No samozřejmě to všechno v podstatě realizují lidé. A obyčejní lidé. Začíná to v médiích, tak tam asi ani nic lepšího nečekáme. Ale přesto, kdo je v těch médiích? Normální lidi. Normální lidi, tam jsou tisíce a tisíce normálních lidí. Když se s nimi potkáte, s nějakou tam ženskou nebo mužským, tak si s nimi možná i porozumíte, dobře si s nimi popovídáte, zajdete na kávu, zajdete na víno, budete si možná i rozumět. Kdo tu propagandu provádí? No samozřejmě oni. Tito v podstatě obyčejní lidé, protože v těch médiích nejsou jenom nějací Václavové, Moravcové a další, kteří jsou více vidět. Dál, kdo přistoupil na ta pravidla, která nám tady politici naveleli? Kdo na ně přistoupil?
Kdo se vůbec neozval až na výjimky a těm tedy budiš velká čest a sláva? Kdo se vůbec neozval proti tomu, že jsou od základu, od zhora až dolů porušovány snad všechny zákony? Teď jsem to přehnala záměrně. No přece právníci. Tam drtivou většinou také zase nic tak moc pro lidského neočekáváme, i když naštěstí řada poctivých právníků, kterým leží na srdci osud jejich klientů, ještě existuje a ti jsou dnes už konečně vidět, ale dlouhou dobu také vůbec vidět nebyli. To musíme říct tak, jak to bylo, tak, jak se to odehrálo. Ale jinak všichni právníci mlčeli, ta drtivá většina, takže 1, 2, 3, 4, 5, od počátku to byly manželé záhumenští, paní doktorka Jana Zvěrtek-Hamplová, myslím, že i pan Naxera vystupoval proti tomu a určitě jsem na některé z těch čestných právníků, kteří se snažili od počátku, zapomněla, ale celá ta armáda právníků mlčela a dělala, co se jim řeklo. No a teď to nejhorší. Kdo se nebouřil proti tomu, že lidé nemají být léčeni, že mají zůstat doma v karanténě, že neexistuje léčba, že buď to přejde, anebo jim není pomoci. Přičemž ale od počátku bylo známo, že existuje několik léků. Ivermectin a isoprinosin, to se provalilo až později. Ale hned od začátku se vědělo, že vysoké dávky vitamínu C, Dčko, pak tam byl nějaký kubánský lék, Rusové měli asi 5 druhů léků, Číňané měli léky a my jsme měli určitě také léky. Třeba dnes se zjišťuje, že u nás běžně je kmání lék Imunor. Nikdo nic nevěděl. A až na několik málo lékařů, kteří vystoupili statečně v médiích, celá ta masa těch v uvozovkách malých lékařů, kterých jsou tisíce, mlčela a držela se nařízení. Můj kamarád na covid málem umřel, protože zrovna dostal doopravdy covid. A víte proč? Protože mu řekli, ať zůstane doma. A my s Jindřichem, Jindřich je svědek, jsme ho dohnali, když jsme viděli, že je mu pořád hůř na pohotovost. A měl kliku, že na té pohotovosti se mu podařilo přemluvit paní doktorku. Ta mu předepsala širokospektrální antibiotikum, azitromycin, čili i antibiotika zabírají na covid a zabírala od začátku. To je běžné antibiotikum. Jenomže kdybychom ho byli nepřemluvili a tam zejména Jindřich ho dohnal k tomu činu, aby se sebral a na tu pohotovost šel, tak nevíme. Možná by se z toho byl dostal, možná také ne. Slábl den ode dne víc a víc. Takže to byli zase lékaři. Kdo dál? Kdo bezhlavě poslouchal nařízení? Zaměstnavatelé. Hodili na ně veškerou zodpovědnost za všechno, aby se sami vyvinili a zaměstnavatelé po lidech požadovali to, co nezákonným způsobem, nějakým nařízením, což je předpis nižší právní síly, než například ústava nebo listina základních práv a svobod, tak všichni mají podnikové právníky, nebo většina, anebo mají právníky na smlouvu. A ani jeden z těch zaměstnavatelů si nezjistil, že je to nezákonné. Ani jeden, zdá se, menší, možná ano, nebo byli tolerantní, ale ti větší rozhodně ne. No a teď přicházíme k tomu dalšímu. Kdo na to ještě přistoupil? Zaměstnanci, kteří drtivou většinou jako ty ovečky prostě poslechli a přizpůsobili se tomu, co se po nich chtělo. A to pořád ještě není ani zdaleka to nejhorší. Pak nastoupila fáze, kdy se řeklo, že i děti musí nosit roušky. Kdo jim ty roušky nasadil a zničil jim zdraví? A
možná je velmi oslabil ve vývoji, protože každý lidský organismus potřebuje kyslík a potřebuje hodně kyslíku. A těm dětem jsme ten kyslík vzali a jsou to právě děti ve vývinu, které potřebují toho kyslíku nejvíc. Takže kdo se dál podílel? Rodiče. No a potom se to všechno ještě vystupňovalo tím, že zatímco ze začátku to byly v uvozovkách jenom roušky, jenom testy, jenom distanční výuka a tak dále. A dneska už je to očkování. Od 13. prosince se mohou děti od 5 let registrovat k vakcinaci. Přátelé, já to nechci vidět, co se bude dít. No a když si to takhle rozeberete, to jsem ještě zapomněla na složky naše pořádkové různé síly, které samozřejmě také hrají důležitou roli. Ano. A když si to takhle rozebereš, Pavle, tak zjistíš, že až na pár lidí, jako jsme my, naši posluchači, ať už tady na Svobodném vysílači nebo na jiných alternativních médiích, tak většina lidí v tom prostě takzvaně jede. Když to sesumíruju, já bych řekl, že těch ano. lidí, kteří opravdu, ale opravdu o tom něco vědí a přemýšlí, že jich není víc než 200 tisíc. Který v celé republice není víc. Určitě ne, který opravdu o tom něco vědí a chovají se tak trochu... Chci říct zodpovědně, jo, ale oni to použijou přesně na ten opačný případ. Prostě ty, kteří se chovají, tak kteří o tom přemýšlí. Víc než 200 tisíc jich není, možná ještě mín. Ano, to je jenom tak. To je otázka, to se špatně odhaduje, to by byla nějaká 2-2,5%. Ano, ano. No, ale je pravdou, že tedy těch neočkovaných zatím bude něco mezi 10, myslím teď dospělou populaci, odhadem bude něco mezi 10, 15, možná dokonce i 20%. Takže lidi asi přemýšlí ještě o něco víc, ale na druhou stranu tomu, co ty říkáš, nahrává ten fakt, že když byly děti hnány znovu do školy, a museli mít roušky a museli se podrobovat testům, tak v každé třídě, pokud vím, a to ani ne v každé třídě, ale nenašly se většinou ani dvě rodiny, které by řekly tomu ne. Když někdo protestoval, tak to byl opravdu sám voják v poli, to nám potom řekne víc Ivča o tom. Ano. Tomu byla mnohem blíž. Čili zase, když se na to podíváme z tohoto hlediska, tak to vypadá, že doopravdy těch lidí, kdo ví, jestli je 200 tisíc. Ano, přesně tak. Jo. A já jenom bych chtěla říct, že je nesmírně důležité pochopit to, co je podstatou fašismu, že fašismus není jenom to, co bylo za Hitlera, ale fašismus je možné nastolit prakticky v jakékoliv společnosti, nasadit na jakoukoliv ideologii, je takzvaně ideologicky všežravý a ta jeho podstata spočívá tady v tom, že vlastně ti lidé... Takže podjíždíme od auta, jsme jako kompletně... Nic, to mi tam něco hoplo, pardon, omlouvám se. Že ti lidé, rozumíte, když se podíváte na většinu těch lidí, když odečteme těch nějakých, nevíme, 200 tisíc, 500 000, víc to určitě není, možná jenom 100 tisíc, tak většina těch lidí to naprosto akceptuje. Ale nejen, že oni dneska akceptují tato nařízení, ale celou dobu prostě akceptují to, že pár drzounů a nelidí si řekne, že jim patří planeta Zem a všechno, co na ní je, sežere doslova veškeré zdroje, to teprve přijde, že nás začnou vyhánět z domů našich. Pokud tedy to nedopadne ještě nějak jinak, k tomu se třeba dostaneme. Dobře. A Ivetko, ti lidé to v podstatě jako přijímají. Rozumíš, Pavle? Já to chápu, jako to je denodenně to slyším. Jenomže ono to souvisí s něčím dalším velice důležitým. A sice my říkáme, já že jenom chceme... Já tě zastavím, protože
volá posluchač, který chce víceméně potvrdit a doplnit tvá slova a ty to pak budeš ještě rozvíjet, jo? Takže určitě, Jirko, určitě. Prosím si o vysílání. Takže zdravím všechny posluchače, i tebe, Pavle, i vás, paní Ivetory, kteří říkala ostatní přítomné. Musím potvrdit vaše slova. Moje vnučka chodí do školy, nebudu radši jmenovat, abych ji neublížil. Ano. A opravdu byla jediná věc, která nechtěla šťourání v nose, sehnala si plivací testy a díky paní třídní učitelce, která byla velice obětová a pomalu jí ředitelka vyhrožovala vyhozením. Takže skutečně stateční lidé jsou, ale bohužel je nás opravdu pod tu plachtu toho vosky pouze. Přeju vám hezký večer a šiřte tady to dál, protože musíme ty lidi probudit, jinak opravdu se stane, že z nás začnou vyhánět do jeskyň. Hezký večer a držím palce. Díky my moc, děkujeme. Jirko. Tak super, takže to byl Jirka. Tak já a už ještě to dopověz. Já tady asi v této fázi mohu klidně i skončit, jenom jsem chtěla říct, že teď, tak co pozorujeme, když už se konečně alespoň část lidí začala ozývat, tak ale pořád je všude slyšet to, že by všichni chtěli se vrátit k té společnosti, kterou jsme tady měli těch 30 let, která tady byla před tím, než vypukla korona. Ale ta společnost těch 30 let... je potřeba si uvědomit, byla záměrně připravovaná přes tu privatizaci a přes další a další věci k tomu, aby dneska tohle mohlo nastat. Ano, proč? Protože jsme tady měli ten takzvaný elitarismus, jo, ta podstata je podobná, ultratenká skupina lidí vládne všem ostatním. A ten davoelitarismus nemůže nikdy vyústit v nic jiného časem, než je fašismus. Totéž vlastně kapitalismus je určitá forma toho davoelitarismu. Ten kapitalismus, aby mohl existovat, tak se musí pořád rozšiřovat a když někde něco sežere a totálně vykořisťuje, tak když už to všechno vypreparuje a vykořistí, tak se musí rozšiřovat dál. Jenomže planeta je jedna a planeta je konečná. A to je přesně ten bod, do kterého my jsme došli. Ta planeta je do značné míry zničená. Ten kapitalismus, ti paraziti už nemají co požírat dalšího. No a proto už v tomto systému nezbývá nic jiného než fašismus, který tady teď už doopravdy je. A proto je důležité, abychom si uvědomili, jakou společnost chceme. Já vždycky za sebe říkám, že chceme společnost spravedlivou, neboli lidskou, člověk člověku bratrem, nikoli vlkem. Ale v takové společnosti není prostor pro parazitování. A v podstatě z hlediska těch koncepcí, jak může společnost na světě nebo lidská společnost vůbec vypadat, jsou jenom dvě. Buď ten davoelitarismus, málo lidí ovládá všechny ostatní, anebo lidská společnost, člověk člověku bratrem, ne vlkem, která je spravedlivá. Ale tam potom není prostor pro to, aby si kdokoliv, cokoliv přivlastňoval v podstatě neoprávněně. A já když poslouchám ty lidi, se kterými naprosto souhlasím v 99% věcí, tak ale bohužel ve většině těch projevů zazní věta typu, už je to skoro jako za minulýho režimu. Už to tady máme zase. No jako promiňte. Ale za socialismu snad stát pracoval na vyhlazení svých občanů? Jako přirovnávat. A každý si do toho socialismu kopne. A každý si kopne do soudruha a tak dál. Přitom v té době, kdy my jsme žili, to bylo jako je to vždycky. Byli poctiví lidé a byli paraziti. A poctiví lidé byli mezi komunisty a bylo jich tam hodně a ne, že ne. A byli taky mimo KSČ.
Paraziti byli mimo KSČ, ale bohužel byli i v KSČ a postupně ti trockisté takzvaní to tam ovládli. Proto tady mohlo dojít k převratu. A proč kopou lidi neustále do té doby, kterou my jsme zažili a velmi dobře víme, jak to v té době vypadalo a velmi dobře víme, co bylo dobře a co bylo špatně. Proč? Protože ten páníček, ti páničci, ta ultratenká skupina lidí se děsí jediného, že lidi, kor když bude zle, budou chtít zpátky spravedlivou společnost a socialismus. Nebo něco na ten způsob. No jo. Takže každý, já když čtu Petra Hájka třeba, ale i další autory, tak každý minimálně, Pavle, jednou, ale radši třikrát a někdy i víckrát si kopne. Jistě. Do socíka, do soudruha, do bolševika. Ti lidé, tak pana Petra Hájka z toho nepodezírám, že by to nevěděl, vůbec nevědí, kdo je bolševik, co je obsahem pojmu bolševik. Bolševik neznamená, že jich bylo víc, naopak těch bolševiků bylo míň. A proč vyhráli? Protože ta společnost, tak jak to plánoval globální prediktor, byla už zhroucená. Ta moc ležela v podstatě na zemi v tom Rusku a ti bolševici na sebe vzali tu odpovědnost a začali ten stát pro lidi stavět. Ale samozřejmě ti trockisti, ti, kteří chtěli rozpoutat tu krvavou celosvětovou revoluci a násilně ji, tu proletářskou, implantovat do celého světa, tak ti prohráli v tu chvíli, ale nikam nezmizeli a hlodali, škodili, až to uhlodali. Ano, škodili. Ano, k tomu to je přesně, roku 1989 u nás a 1990, potažmo 91. A pak se znova dostali k moci už na té vybudované jakési společnosti. No a zase ji rozvrtali za těch 30 let, nebo kolik to je. Já jsem to jenom tak ukončil rychle proto, protože tu máme ještě zase telefon. Volá Ivan z Anglie. Já ho musím vzít. Hezký večer, Ivane. Prosím si ve vysílání. Můžeš? Dobrý večer. Pěkně vás zdravím i paní Richtaříkovou. Hezký večer. Děkuji. Já jsem tady už kolikrát vzpomínal přístroj bioregenerační. Já ho teda používám přes elektrody, jako, ale bývá právě, co dnes chci připomenout, že existuje také plazmový, který je bezkontaktní. A teď nevím, počítám, že má tak 10 metrů dosah v okruhu a chtěl bych připomenout domovy důchodců. Tam, když se sejdou babičky a dědečkové, babičky můžou plést, dědečkové můžou mastit karty a ta léčebná kůra je hodinu 15, můžou to snídat, večeřet, cokoliv. A takový přístroj sice je trošku dražší, ten už stojí 150, teď nevím, možná 200 tisíc, ale tuhle možnost léčby jsem chtěl připomenout, no. Tam se prostě naladí frekvence. Jenomže to jim tam nikdo samozřejmě nezaplatí, protože to není oficiálně uznaný. Takže bohužel toto je naprosto v současné době, v současné společnosti je to naprosto nereálná věc, Ivane. Jo? Něco k tématu nemáš ještě? K tématu. No, rychlosti, otázku nebo postřeh. Samozřejmě přikláním se, stotožňuji se s tím, co paní Richtaříková řekla, měli bychom se začlenit a držet pohromadě v té Slovanské unii, kde patříme a vlastně z tradic vyplývá, kde jsme nebyli tolikrát poškozeni v těchto svazcích než oproti západu. Jinak nevím, co bych dál řekl. Uvidíme, no, jak se to bude vyvíjet. Dobře, děkuju moc, měj se hezky. Taky. Ahoj, děkuju do Anglie, Ivane, ahoj. No, teď nám tu volal ještě nějaký telefon, ale on zavolá později. Musíme taky dát prostor Ivance Cunninghamové. Určitě.
Takže Ivanko, prosím, teď si na řadě ty, takže co ty tam máš ve svém soudku k dispozici? Prosím. Tak já děkuju za slovo, určitě navážu na Ivču. Jenom chci připomenout, protože ona definovala ten bolševismus, bolševiky, a jenom chci připomenout pro lidi, kteří třeba ji neposlouchají, že ten trockismus je vlastně psychická vlastnost, schopnost přisát se na a zneužít jakékoliv ideologie a jakéhokoliv režimu. No a pochopitelně, že teda ten fašismus, do kterého jsme úspěšně v úvozovkách došli, teďka bují na školách plnou parou vpřed. Zase nelze úplně všechny házet do jednoho pytle, bohužel záleží to na lidech a na jejich odolnosti. No, moje zkušenosti například vyhazov za to, že člověk není ochoten učit v roušce, protože prostě děti nic nenaučí, obzvlášť, když je to jazykář. Podotýkám tedy ve zkušební době a rodiče samozřejmě reagovali velice negativně, volali mi, co se děje, proč, kdo ty děti bude učit. Pana ředitele to nezajímalo, bez náhrady, prostě na začátku školního roku klidně budeme suplovat, že se děti nic nenaučí, nikoho nezajímá. Takže to je jeden příklad, ale daleko horší asi je ten fašismus ze strany učitelů vůči dětem. Takže to, co já můžu pozorovat zejména u menších dětí, třetí až pátá, šestá, sedmá třída, psychomotorický neklid, nervozita, neschopnost se soustředit, o tom, jaký důsledky měla distanční výuka, to snad není třeba komentovat, žák v prvním ročníku střední školy nedokáže spočítat 10 děleno 4 a nepřijde mu to nějak jako nějak divné. Děti si nepamatují, jak se malé děti si nepamatují, jak se píšou písmena, jak se napojují, neznají, jak jdou za sebou měsíce, neumějí hodiny. Úplně prostě základní věci, které my jsme se učili někde v první třídě, absolutně to nefunguje. Nicméně na ty děti je tu pořádán útok i prostřednictvím té atmosféry na těch školách. Pokud se neočkované děti musí testovat, mají traumata z toho, že jim třeba test vyjde pozitivní, že jsou izolováni, že se jim děti ostatní se jim smějí a podobně. A veliký útok prostřednictvím kroužků. Měla jsem spoustu telefonátů od rodičů, kteří řekli, my jsme nechtěli, ale nakonec jsme toho našeho kluka dali očkovat, víte, on strašně rád hraje fotbal a oni by ho nepustili prostě na tréninky, oni by ho nepustili na zápasy a podobně. A já jsem neměla sílu říct té mamince, tak teďka ho možná pustí na nějaký zápas, ale za 2 roky třeba skončí na vozíčku. Takže to je další katastrofální nátlak, kdy ty děti sami prosí rodiče i neočkované rodiče, aby je nechali očkovat. Aby nebyly vyděleny ty děti z kolektivu. Skutečně znám takových dětí několik. No a poslední věc, kterou bych chtěla zmínit, a to mně přijde úplně nejkatastrofálnější. Dneska byl článek na Seznamu nebo Novinkách, tuším, že na Seznamu, o tom, jak jsou ředitelé obtěžováni e-maily, ve kterým je jim vyhrožováno, že páchají apartheid a podobné věci. Prosím vás, Spolek pro libertáte rozeslal do škol víceméně informaci o tom, čeho by se ředitelé, učitelé mohli dopouštět. Bohužel z mé vlastní zkušenosti to funguje tak, protože já jsem přesně šla k řediteli vyzbrojená
tímto, jaksi těmito radami, které mimochodem radí i ředitelům, jak se zaštiťovat proti sbírání informací, na které nemají právo v rámci GDPR a podobných záležitostí. Protože nemáme právo se dotazovat na zdravotní stav, shromažďovat tyhle informace. Přesto ve školním bakaláři už je pro děti kolonka, očkovaný, testovaný a tak dále. Což si myslím, že je naprosto geniální počin. A všichni ti ředitelé, kdyby byli ochotní, tak se tím mohou zaštiťovat. Tak jsem slyšela, mě to nezajímá, já mám svoje nařízení a tak dále. Ano. A tady jsme u toho fašismu, protože tam nestojí na těch školách na vrátnici hygienik, nestojí tomu řediteli za zády a podobně. Ne. Takhle se rozhodne chovat ten ředitel, potažmo ten učitel sám, protože nemá odvahu prostě čelit fašismu a raději bude kolaborovat. Takže tam bylo mimo jiné, že nějaká ta paní ředitelka byla jmenovaná, nepamatuju si, odkud je to celkem nepodstatné, podala stížnost na advokátskou komoru na pana doktora Tomáše Nilsena, který je představitelem toho spolku, nebo předsedou toho spolku, že prostě podala na něj stížnost na advokátskou komoru, že jako obtěžuje a vyhrožuje a podobné věci. To je neskutečný tohle. To je síla. No, takže tohleto považuji za nejhorší, protože ti učitelé, kteří by měli jít příkladem, kteří by měli být vzdělaní a konec konců všichni lidé by měli znát svoje práva a já doporučuji všem, aby se podívali na Evropskou úmluvu o lidských právech, aby se podívali na listinu práv a svobod. Je to volně prostě k dosažení na internetu, je to tam velice hezky zpracováno. Já jsem to používala v rámci hodin občanské nauky a myslím, že je tam jednoznačně vysvětleno, na co kdo má a nemá právo. Osvěžte si, co se dělo okolo GDPR, když teď najednou dobrovolně necháváte komukoliv informaci o vašem zdravotním stavu. A ještě jednu věc si podotknout. Například v krizovém zákoně, který platí v době nouzového stavu, je paragraf, který říká, že každý člověk má právo odmítnout nošení ochranných prostředků, pokud tím ubližuje na zdraví nebo ohrožuje zdraví své a svého okolí. Tohle tam skutečně je. Bohužel tady místo právního povědomí funguje právní bezvědomí, takže jsme tam, kde jsme. To je všechno za mě. Děkuji, Pavle. Paragraf 31 odstavec 4. Ano, já teď ještě vezmu telefon do vysílání a pak dáme samozřejmě písničku. Jsme hodně za půlkou, tak prosím, jste ve vysílání, můžete. Dobrý večer, telefonu Pavel. Já jsem akorát chtěl říct, že jsem slyšel, jak jste říkal, nebo jste se tam bavili o debatě, to byl pan Hostomský, biolog, a debatoval s panem Kubou, já nebudu říkat doktor, protože podle mě to není doktor, a oni tam říkali něco v tom smyslu, že vlastně neočkované babičky by vlastně měly zemřít, jo, a nejlépe Kuba říkal, ať zemřou doma. Ať vůbec nejdou do nemocnice. A to jsem říkal, to je úplně nehorázné, že někdo může něco takového říct. Jo, že Hostomský řekl, že prostě ať ty babičky, když se neočkují, tak zemřou. A Kuba do toho řekl, ale ať zemřou doma a nezatěžují nám nemocnice. Jo, to je prostě, já jsem z toho úplně byl konsternovaný, že tohle to někdo může v mainstreamových médiích vůbec říct. To jsou takové ty vedlejší projevy toho fašismu, tohleto, ano, protože opravdu to je přesně ono. No. Takže děkuji, že jste mohl se zúčastnit vaše diskuze a mějte se hezky a zdravím vás všechny. Dobře, Jindřichu, ty chceš odpovědět, posluchači? Já chci odpovědět, tohle to je prostě praktika otevřeného fašismu. Ano. No, v podstatě
Když si vezmeme starostu Řepury, že jo, Pavla Novotního, on tenhle ten otevřený fašismus používal už kdysi dávno proti Ivetě Bartošové. A v podstatě celý národ v přímém přenosu sledoval šikanu Ivety, jo, až do samého konce. Jo. Mm-hmm. A je to byly prostě tyhle ty první pokusy. Jo. Dneska samozřejmě oni se snaží, že jo, i opírat do Karla Gotta a postavit si na tom slávu a píšou knížky. Jo, prostě oni se snaží zadopat cokoliv prostě je českého, co prostě jakoby v nás vnáší nějakou píchu a tady byla vždycky úcta mezi rodiče a podobně. Aspoň já teda ve svém okolí a sám prostě mám své prarodiče a rodiče hluboko v srdci a předky vůbec. A tohle to je prostě otevřený fašismus. On tam samozřejmě i řekl, že neočkovaná babička má sedět s hadrem na hubě v koutě. Ano, ano, přesně tak. Opravdu trestní oznámení hromadně, nic jiného nemůžeme dělat. A věřte tomu, že ty tlaky na to povinné očkování ve státní správě a u policie a všude, jako opravdu to bublá. A oni vidí ty své kolegy, který prostě mají 2-3 tečky a ty důsledky prostě jsou. Moje kamarádka, mladá holka, má 2 děti, 4 a 2 roky, a líčila mi prostě nějaký příběh, že maminka těhotná, asi naočkovaná, šla k doktorovi, prostě žije špatně, dítě mrtvý. Jo. A v podstatě národ, který si nedokáže chránit svoje tradice, svoji kulturu, svůj stát, jako aby jsme měli tady prostě všechny kompetence k tomu, jako aby jsme měli potravinářskou soběstačnost, průmysl a tyhle věci, a nedokáže si chránit děti jako budoucnost a nemají úctu ke svým prarodičům a v podstatě se sofistikovaně manipuluje, že jo, jo, jak už jsem to u některých mladých slyšel, no co, no tak jako naše až umřou, jak už budu bydlet, jo. Ano. Nebo babička až umře, už aby prostě to nemáme kde, uvolně nám místo, jo. Prostě Západ nikdy nebyl v tomhletom směru lidský, nikdy nedržel prostě dohody a byl vždycky krutej ke svým lidem. My Slované jsme trošku jakoby jiný úplně. A víme prostě, co to udělalo na Haliči, že jo, okolo Lvova, že jo, kde Rakušané a Uhry, že jo, jako Maďaři, se tam podepsali, že jo, na tom národě, že jo. Tak já si můžu jenom dodat, jenom očekávám to, že nám řeknou, že když by se dostal do nemocnice a měl nějaký problémy a nejsem očkovaný, takže mě neošetří. To je další, možná teď je to konspirace, ale... Jo. V Německu čekám už to. Jsou takové ano. informace, že holčině bylo špatně, obvolala asi 10 doktorů a prostě jí nechtěli poskytnout péči ano. na to, že... Hele, bude to jak kde... Bude to jak jo, kde. Zase kamarád teď měl úraz a byl, nebudu jmenovat kde, aby neměli z toho problémy, ale vůbec nikdo po něm nic nechtěl, žádnej test, žádnou... V roušce teda tam sedět musel, a protože on ty roušky nenosí, pokud teda vysloveně nemusí, že ho někdo, že mu ji někdo nasadí sám, tak ji nenosí, tak říkal, že po půl hodině mu bylo zle v té čekárně. Ale, no. Jenom chci říct, že skutečně jak kde, že jsou lékaři, kteří jsou slušní, kteří se snaží dělat maximum, ale bohužel je hodně asi, těch Iveto, jiných. Asi v té nemocnici jim tam neleželi ty očkovaní, jo? Že tam měli místo pro ty neočkovaní, protože správná otázka inspektora Kolomba je, když jsem neočkovaný a neošetří mi v nemocnici, kdo tam teda leží v té nemocnici, když neočkované neberou? Ano, ano, ano. Tak a jsme u toho. Tak. Tak jo, děkuji a mějte se hezky. A naslyšenou. Taky, hlavně šťastný adventní čas, Vánoce.
Já navážu k té Ivance, že jo, oni ty děti samozřejmě chtějí ty kroužky a tak dále, to jako ve svém okolí prostě zaregistrovávám, že rodiče se kvůli tomu, nebo jeden z rodičů prostě se nechává naočkovat a že ten tlak prostě na ty děti je taky, ale musíme si uvědomit jednu věc a pomalinku to vidíme a ty média to nějak moc nekomentujou, tak jenom za poslední půl rok skolabovalo 607 sportovců. Nebo 607 úmrtí profesionálních sportovců a z toho asi zhruba 110 profesionálních fotbalistů, včetně trenérů. Jo? To nejsou náhody. Jo? Ono samozřejmě, ty informace se drou ven a uvidíme, jak se to prostě padá, ale já se obávám samozřejmě, že se k tomu přidá a vidím to prostě i v těch tranzitech toho horoskopu, že se budeme muset připravit během těch dvou měsíců na hodně tvrdý náraz ohledně ekonomiky. Takže může být opravdu krach. Proto možná to jednání Biden rychle čtyři velmoci, že jo, jinak samozřejmě Spojené státy z Ukrajiny stahují své občany. To je poslední informace, co jsem tady takhle lovil. Takže hrajou o čas. Jo. Dobrá. Ale jak říkám, ono se toho děje moc, ale soustředíme se opravdu na ty prosperitní lidské věci. Jo? No a to je to, co jsem nedokončila, že my si musíme začít definovat, jakou chceme společnost. A jsou jenom dvě možnosti. Davoelitarismus, který vede k fašismu, a nebo spravedlivá společnost, ale tam není místo pro vykořisťování. Ano, a tam parazitě. Já vidím tu tragédii, kdy spousta lidí, protože se měli dobře, já jim to nemám za zlý, já jsem se taky měla dobře, za kapitalismu, tak prostě by se chtěli vrátit zpátky a nechápou, že ten systém, který tu byl, umožnil to, co je tady dneska. A když my to nezarazíme tím, že si jasně nedefinujeme, jakou chceme společnost a budeme chtít společnost života schopnou a to je jedině prostě společnost, kde lidé budou lidmi zase znovu. Takže vlastně skončí v rámci likvidace střední třídy skončí tam, kde všichni ostatní otroci a bioroboti. Já nevím, jestli jste slyšeli, já jsem teď načítala ten rozhovor s Furzovem, s Andrejem Furzovem, tak on to tam vysvětluje naprosto pregnantně, že dneska ty systémy jsou už tak sofistikované, že se pracuje na tom, že nejen, že dokáží vysledovat naše emoce a pracovat s tím, to už jako je jasné a tím pádem i ovlivňovat naše emoce, ale oni chtějí i číst a kdo ví, jestli už to i nedokážou, naše myšlenky, takže oni skutečně nás ženou do toho biorobotismu, kdy člověk bude stroj, naprosto ovládaný biologický stroj. On tomu říká biočíslo, že budeme biočíslo. Proto také to vidíte všude najednou QR kódy. Už nejste víc pan Novák, ale prostě jste nějaký kód. No, takže to si tito lidé, kteří pořád ještě se jim daří dobře, alespoň třeba materiálně, chtějí si to uchovat, ale to je zkrátka utopie. Všichni z hlediska toho materiálního o mnoho přijdeme, ale to vůbec nevadí. Prostě je důležitý, aby jsme věděli, co jsou ty hodnoty, kvůli kterým žijeme. A to přece od jak živa byly vztahy, láska, spolupráce, soucit, tvořivost. A to za toho socíka a měl chyb spoustu, právě že ti trockisti a tak dál, to vůbec jako tam teď na to není prostor, abychom to rozebírali, ale tam přece rodiče milovali děti a děti milovali rodiče, pro boha, my jsme všichni zhruba stejně starí, tak si to pamatujeme, vždyť ti rodiče, dokud člověk nepotkal svého manžela nebo manželku budoucí nebo prostě lásku, tak rodiče miloval. Koho jste milovali víc než rodiče? To vůbec nepřipadalo v úvahu. Něco takového, co je tady dnes.
Ano, bylo a taky přirozené. A oni do toho pořád kopou, protože prostě chtějí otroky a ti dobří lidé z té střední třídy se chtějí vrátit k něčemu, k čemu se vrátit prostě nelze a bylo by to i špatně, protože to už de facto nebylo k životu. Já si kolikrát říkám, čeho máme litovat, samozřejmě nechci být bez elektriky, což se blíží, a bez určitého pohodlí a takového pohodlí, zkrátka dobře, na které jsme byli zvyklí. Ale na druhou stranu, čeho chcete litovat na té společnosti, která odchází? To je něco otřesného, kam se to dostalo. A byli jsme k tomu manipulováni, že celá ta společnost tomu byla manipulovaná, ale my jsme k tomu, jeden každý z nás, přispěli z nevědomosti a tak dál, takže teď máme možnost to napravit, ale to si musíme uvědomit, jaký typ společnosti chceme, protože když budeme pást pořád po tom davoelitarismu, protože se nám v něm dařilo o něco líp než za socíka, myslím teda materiálně, no tak to je cesta do pekla. Ano. Naprosto s tebou, Ivetko, souhlasím a na potvrzení toho dám jednu písničku teď, když ona se volá ještě telefon, tak já ještě nejdřív vezmu telefon a potom dám tu písničku. On volá Petr Vítr. Petře, ahoj, já tě zdravím. Ahoj, ahoj. Tak si ve vysílání už. Takže Petr Lust zdraví všechny protagonisty a já bych chtěl trošku dát takový jaký doplňky a pak říct nějakou takovou myšlenku. Tak jak paní Cunninghamová říkala, jak tam toho právníka si na něj stěžovala u té advokátní komory, no to Jensena, tak ta komora je třeba říct, že se ho zastala, jako tohoto právníka. Ku podivu se ho zastala. A teďko bych chtěl říct jednu věc. To, co se tady teďko děje, kam to dospělo a na čemž, jak paní Richteríková říkala postupně, ty jednotlivý složky společnosti, že se na tom podíleli, jednoznačně souhlasím. A bohužel ten systém to má vymakaný. Ten postupuje dlouhodobě pomalu, ale jistě. A jeden z pilířů, který vlastně umožnil to, že plno lidí, ať vědomně nebo nevědomně, to vlastně v tom jedou, je nehorázný konzum. Protože lidi si postupně zvykli pořád nedostatek, vytváření nedostatku ve všem možným reklamy a všechno. Tady to by si mohl mít ještě, a není to problém, půjč si a tak dále. Takže vyšponoval ten konzum do nehorázního plejtvání a něčím vším, ale konzum není jenom jídlo, konzum je dovolený, konzum je syn fotbalista, nadějný mladý kluk 15 letý, který kvůli tomu, aby si ho vybrala Viktorka Plzeň, tak se nechá nabouchat vakcínou. Jo, takže i toto je konzum. A co je nejdrsnější v tom košíku, kterým jede ten spokojený člověk s tím nákupem, už dneska je ampulka s vakcínou, Pfizer nebo jinou, ano. V podstatě. Ano. No, takže lidi baží i v tomto směru, jakožto v konzumu i po té vakcíně. Protože jim to takzvaně vyřeší problémy, které by mohly nastat, kdyby ji neměli, tu vakcinaci. To znamená na dovolení, že děti do kroužku a tak dále, bla, bla, bla. A lidi, kteří si na to zvykli a stalo se jim to drogou, tak těžko se budou nějak jak si nad sebou zamyslet, aby začali trošku žít, trošku, neříkám úplně skromně, ale skromnějš, přemýšlet nad tím, ale co vlastně... Ale budou žít rychle, pane Lufte, skromně, protože to přijde ten švůň, no, přijde během to několika týdnů a bude takovej, že se nebudou stačit divit. To je pravda, ale to už je problém. Ale musíme si to zažít. To se nedá nic dělat. Jenomže oni to budou házet na ty, kteří jsou neočkovaní. Ale ne, to už, pozor. Protože ty za to budou moc, chápeš? Pozor. Tady ta mantra, kterou jaksi dlouhodobě furt kecají, tak už plno lidí vidí, že to není pravda. A teď bych chtěl říct jednu věc. Lidi by se neměli nechat dál ještě
mezi sebou sváry vytvářet tuhletím systémem, měli by, protože plno lidí, když se zeptám ty, co jsou s dvouma dávkama, řeknu, tak jak pa už si objednanej na trojku? A ona, oni řeknou, no jakou trojku? Já řeknu na tu švédskou, no ve srandě, jako jo. Ale pak řeknu, ne, já už na ní nepůjdu. A já řeknu, no počkej, to budeš muset jít, protože to, ty bastry musíš mít, jinak by to nebylo účinný, ono to stejně není s bastrama. Ale prostě už lidi začínají přemýšlet, plno lidí starých, kteří nechtějí na tu trojku jít, takže už je vidět, že lidi prozírají. A my bychom se měli spojit. Je jedno, jestli jsme očkovaný nebo neočkovaný. V tomto smyslu komunikovat a říct si, tady něco velice smrdí a pojďme se semknout v tom smyslu, aby jsme k tomu udělali nějakou přítrž. Takhle bychom měli navazovat s lidma bez ohledu na očkovaný nebo na očkovaný. To si myslím, že má velkou hodnotu. Tomu je potřeba, k tomu jsou potřeba dvě strany a ta jedna strana, která už se nechala naočkovat, tak ta už bohužel nikdy na to nepřistoupí. Samozřejmě, že plno je takových těch, co už jsou naočkovaný a i my nenaočkovaný, že jsme zarputili. Ve obou směrech, ale to je to špatně právě. Já vím. To je to špatně. Ale Pavle, oni nejsou všichni zase tak ti očkovaní, zdaleka ne všichni nejsou tak militantní jako někteří. To se zase možná jenom vytváří záměrně určitý dojem. Přesně tak. Ale přesně já, tak. Co mám ve svém okolí, já tam nemám skoro žádné očkované, ale to něco málo, tak to jsou lidi, kteří řeknou, jasně, třeba dneska mi volala jedna, už jsme se dlouho neslyšeli, kamarádka taková na půl a říká, potřebovali bychom coaching, uděláš nám coaching, já říkám, no a jak to máte s opatřeními? A ona říká, no, musíš si udělat test, tak já jsem řekla, děkuju, nechci, řekla jsem jí zhruba, jaký k tomu mám poměr a ona řekla, v pořádku. A já jsem si ptala, jsi očkovaná? A ona říká, jo, jsem a teď mám covida. A já jsem to radši nerozváděla, protože prostě nechci už těm lidem, vím, že mohou mít problémy a nechci je strašit, aby ještě ta psychika tam potom neřádila. Čili jenom tím chci říct, naprosto souhlasím s panem Luftem a my musíme se snažit spolupracovat s kýmkoliv, kdo spolupracovat chce a kdo chce tady mít lidskou společnost a nikoliv fašismus. Ať už je očkovaný, neočkovaný, červený, žlutý, hnědej, to je úplně fuk. Takže jsme na tom zajedno. Já už budu končit, dáme dalšímu prostor. Moc vás zdravím, úžasný pořad. Mějte se krásně. Děkujeme. Děkujeme. Úžasný pořad. Právě proto, že jsou to úžasní hosté, no, tak proto je úžasný pořad. No. Tak. A pan Luft je taky úžasný. Ano. Je, určitě. Já ho mám moc rád. Tak fajn, já dám... A všichni volající a všichni posluchači, tak. Já konečně dám tu písničku, nebo se k ní vůbec nedostanem a ale musí přece na nějaká být. A tak rychlosti. Mezi těma očkovanýma, neočkovanýma prostě ustupuje velice radikálně. Já to vidím prostě v kavárně, jo, že tam prostě jsou stateční, kteří se neočkovali a vysvětlovali proč a byly tam i ty stateční, kteří se tu jedno nebo dvě dávky dali. A nejdřív to bylo jakoby na nože ještě tak před 3/4 rokem a dneska se prostě to přibližuje, jo, že to má nekončící věm a není to tak militantní, ale jako říkám z těch návštěv a tak dále, je to mizivý procento, které jsou vyloženy jako agresivní nebo militantní v tomhle tom směru. Dobře. Tak, já věřím, že jsi skončil už. Pavle, prosím tě, jestli můžu, já bych jenom k Jindřichovi dodala, že to je pravda. A že ti lidé, kteří podlehli tomu očkování, tak snad ten strach ani není z jaksi důsledků zdravotních té vakcíny, ale že spíš jim vadí ten tlak na tu třetí dávku, to je jedna věc, aspoň co já znám ze svého okolí, a takže se začínají trošku zamýšlet a další věc je přesně to, že je berou přes děti. Jo? To, že prostě vlastně nutí i ty děti, aby vůbec mohly prostě si užít nějaký dětství a jít za svým snem, tak vlastně, že by i je chtěli do toho vtáhnout. Ano, vždy to říkal Vojtěch. Kolikrát,
kolikrát si mysleli, že jako tím vyřeší problém a prostě budou mít tu možnost starat se o tu rodinu a tak dále a najednou vidí, že to není pravda. Ano, ano. To přece říkal, myslím, Vojtěch nebo někdo úplně na rovinu, že prostě přes ty děti budou nutit rodiče, aby se nechali očkovat. Ne, oni to říkají, ano, naprosto odecně, no. Ano, přesně tak. Tak, pánové a dámy, já tam už teď konám tu písničku a pak budem samozřejmě pokračovat. Ivanka dostane a potom asi prostor, protože ta už tam dlouho nebyla předtím. Dobře, tak jo, tak jedem. Já pustím toho slibovaného Ortela. Zdánlivě dokonale, všechno, co chceš, můžeš získat, budeš tu spokojený. Svině za kamarády lehce spískat, seš ten vyvolený. Rozumí druhých, patří se ti do hlavy, navždy zatracen. Je ten váš život bez cti a odvahy. Falešnej svět, co nejfalešných lidí. Falešnej svět, co do huby si neví. Falešnej svět a laciná gestra. Falešnej svět, karma to srestá. Buduje v nás nenávist duše na místo snažení, plivání jedujte z nás. Strojený úsměvy na oko mračení, snaží je tady krás. Než něco tvořit, natož tak hodnoty, necháváte se z vás. Hníjte si blaze, to pahně z prostoty. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co tu huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co tu huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, přece jenom jsme se dostali na písničku od kapely Ortel, Falešnej svět, slyšeli jste to. Oh, je to něco hroznýho opravdu, co se teď děje. Mám tu telefon, ale já bych zároveň si dovolil připomenout, jestli tam je Ivanka. Ivanko, jsi tam? Ano, ano, jsem. Výborně, děkuji. Já vezmu telefon a ty na to určitě budeš reagovat potom. Tak, prosím, jste ve vysílání, jak jsem slíbil, takže můžete. Výborně, děkuji. Já, on poslouchá z telefonu, teda z rádia zase posluchač. Halo? Je třeba poslouchat z telefonu, ano, jinak tam je to zpoždění v rádiu. Ano, už jste ve vysílání. Halo, můžu mluvit? Ano, už jste, to je Julek? Hrozně to tam chrčí, já vás zpátky. Ano, tak, už je to lepší, to je Julek? Jo, teď je to super, tady je Julek Šustr Stachová. Ahoj, Julku. Já zdravím všechny přátelé a samozřejmě diváky a posluchače. A mám, omlouvám se, že vám to takhle jako narušuju, ale na základě toho, co říkal Petr Lust před písličkou, cítím potřebu se podělit s jednou osobní jakoby, zdatností, kterou jsem se naučil kdysi a kterou úspěšně dneska používám. Já jsem se tuto fintu naučil už za bývalýho režimu, kdy taky bohužel existovalo pár takových, jak bych to nazval slušně, no, divných SFáků a pomocníků VB a hlustvy siháků na vrátnicích, který se ukájeli tím, že terorizovali svoje okolí.
A já jsem se tenkrát naučil na tyhle ty lidi používat, já to říkám, finta chvály a dobroty, jo. Uvedu příklad, změřili mě policajti rychlost, tam je někde ve městě stovku, tak mi ukázali nafilmovaný nebo fotku a tak jsem začal obdivovat teda na ten vymakaný takovouhle techniku, to jsem netušil, jo, jste borci, jo. A byli úplně se celý jako chvěli prostě tou chválou, jo. A většinou jsem žádnou pokutu nedostal, nebo jenom nějakou malou. A dneska jako by se mi to vrátilo. Protože dneska, když jdu takhle do města, stává se mi to třeba dvakrát, třikrát týdně, že najednou na mě někdo vlítne a pán nemá masku, tak já říkám, děkuju za upozornění a teď použiju třeba něco jako máte vynikající postřeh, nebo je vidět, že jste svědomitý člověk, jako chválím vás, jako dobře děláte, no a tím toho dotyčného spacifikuju. Protože on očekává útok, jo, protiútok, ale když ten útok nenastane a nastane chvála, tak jako neví, co má dělat. A pak je druhý stupeň, to jsou takový ty úplně jako ultrafašouni, kdy začne zvát, okamžitě si nasaďte tu masku, okamžitě si nasaďte tu masku. Tak na to já odpovím. A to je jako vaše osobní přání, anebo že to je nějaký nařízení. No a když ten dotyčnej řekne, že to je jeho osobní přání, no tak já si tu masku nosím takovou zmuchlanou v kapce, jo. Tak já si ji nasadím a řeknu, no že jste takovej slušnej člověk, vidím, a jako hodnej, jo, takovej prostě, jako budu si vás vážit, jak slušně jednáte, tak speciálně kvůli vám já si tu masku nasadím. No pak si ji za rohem zase sundám, že jo. No a když řekne teda, že to je nařízení, tak já řeknu, Ježíš, tak to se nezlobte, ale to já nemůžu, protože to bych taky mohl skončit v base, protože bych se dopustil trestního činu na pomáhání trestní činnosti. No a teď ten dotyčný kouká jako blázec, no, protože vy pácháte trestný čin podle paragrafu 328, to si zjistěte, a já kdybych vás poslech, tak já bych se stal spolupachatelem, jo, takže to jako bohužel je mi to moc líto. No a zatím to teda funguje. A to je to taky, že já o tom totiž mluvím kvůli tomu, jak říkal Jindra, že jako je třeba, aby ty lidi očkovaný, neočkovaný, maskovaný, nemaskovaný, aby jako nešli proti sobě, aby se spolu naučili žít, jo. Tak tohle to je jedna z metod, která myslím, že bude fungovat. Tak děkuju za pozornost. Tak, super. Můžu potvrdit, že to funguje. Ano, opravdu to funguje. Jenom v sobě tu prostě takovou tu ten, nechci říct stek, ale takovou tu naštvanost, jak si urejdovat, no, aby člověk byl takto, protože no, oni jsou velice vytrvalí a tady ty lidi a opravdu jako kolikrát je to třeba hodně sebezapření. Dobře, Julku, no, děkuji moc. To se musí trénovat desetiletí. Tak, to je pravda. Děkuju. Děkuju a pokládám. Ano, já taky děkuju. Tak, a teď já už bych tady dal slovo Ivaně, ale než dám slovo Ivance, tak tady vidím ještě jeden takový mail, já ho přečtu, protože aby měla na co navázat. K tématu sděluji, že vnuk navštěvuje alternativní školu, kde se rovněž poctivě testuje. Kdo odmítá, měl by sedět osamocen s respirátorem. Jen on a jedna spolužečka se toho nezúčastňují. Rodiče dali škole vyjádření, že si to nepřejí, takže nejsou testovány ničím a nenosí respirátory. Nyní už se to dostalo k ostatním rodičům a ti začínají poukazovat na to, že proč dva žáci mají výjimku, že kdyby byli nakažení, roznesli by to mezi spolužákama a ti by to přinesli domů, kdeže je jich ohrožení pro rodiče. Samozřejmě klasika. Totální hysterie. Momentálně to prý řešíme tak, že ve štěvrstvých dnech nechodí do školy, ale i to se setkává s negativní odezvou ze strany ostatních rodičů. Takže tady je vidět prostě, jak ten fašismus doléhá prostě i na ty, kteří nějakým způsobem na tom participují, na tom fašismu, a jak nutí prostě sami od sebe ty ostatní, aby dělali to samé. To je opravdu, toto je známka toho fašismu. Vzpomeňme si prostě na ty 30. léta v tom Německu. Přesně takto se to chovala ta společnost. Takže Ivanko, jak je to u vás?
No, já bych navázala teda tím, co jsem zapomněla zmínit, ačkoliv jsem to měla jako první, a to je otřesný zážitek dívky, která byla ve škole donucena během něčeho jako vánoční besídka. Jedna, které zpěváci sboru byli nuceni mít při produkci respirátor, což samo o sobě je naprosto neuvěřitelné. A ostatní děti ve škole, které tam jaksi se přišly podívat, tak byly nucené mít respirátor také, ačkoliv ta holčička, pozor, je očkovaná, takže jim tam skolabovala. Děti kolabují ve škole kvůli nedostatku vzduchu. Jenom chci na tohle to upozornit. Co se týká toho, že ty děti mají sedět stranou, prosím vás, nedílnou součástí naší ústavy je Listina základních práv a svobod a v této listině se praví, že právo na vzdělání je bezpodmínečné. Bez podmínek, jo? Proto jsem vždycky říkala, a říkala jsem to i svým žákům, že oni mají dokonce větší jaksi manipulační schopnost, co se tohohle týká. Že tady stačí ta odvaha a skutečně je to součást ústavy, je to ústavní zákon. Je to součástí Evropské úmluvy o lidských právech, jo? Takže doporučovala bych rodičům prostě psát stížnosti, podávat trestní oznámení a tak dále. Nejsem právník, ale znovu se tady budu ohánět pro libertáte, protože ti to mají velice dobře zpracované. No a k tomu, o čem jsme se bavili předtím, Ivča tady mluvila o tom, jak každý si do toho socialismu kopne. No jasně, protože přece takové infopole se tady celou dobu vytvářelo a že vlastně kdokoliv na socialismu vzpomíná v dobrém a podobně, no tak to je v podstatě kazi světa, oportunista a já nevím co všechno. Celou dobu se to vytvářelo. Navíc to samozřejmě podporujou řečmi o totalitě, což je naprostý nesmysl, protože i z historického hlediska už bylo řečeno, že tady nebyl režim totalitní, ale autoritářský. Já se domnívám, že k vedení státu je skutečně potřeba mít autoritu. No a poslední poznámka, když se podíváme z antropologického hlediska na situaci východ a západ, tak zatímco na západě byla tradicí nukleární rodina, to znamená maximálně otec, matka, dítě, dvě děti, kvůli mobilitě, tak typickým jevem ve východních, tedy slovanských státech byla rozšířená rodina. Jo? Velká rodina, všichni žijí pospolu, navzájem si pomáhají, učí se od sebe a podobně. Takže to je taky jedna velice důležitá prostě tradice. My to máme jako Slovani, tohle to máme v genech. Akorát tady nám teďka říkají, jak je důležitý prostě být mobilní, cestovat za prací, nemít, vykořenit. Ano, to je o vykořeněný. Nemít vztah k rodní hroudě takzvaně, nemít vztah k rodnému městu, k rodnému kraji, k něčemu. Světoběžník, Evropan a podobně. A já říkám v pořádku, pokud někdo chce být světoběžníkem, ať je, ale pro ty, kteří mají vztah k tomu domovu, k té rodné vízce a rodnému městu, tak ty mají mít šanci najít v dostupné vzdálenosti práci a žít tímhle pospolitým komunitním životem. A to je v podstatě to, na co bychom měli navazovat. Mm-hmm. Za mě vše. Děkujem. Já jenom tady zase taková poznámka nové posluchačky, která prý je úplně nová.
A píše, že by bylo velice, velice užitečné představit lidi, kteří jsou hosty debaty, a to nejen jménem, ale i tím, proč byli pozváni do debaty, z jakého titulu nebo z jaké odbornosti se k tématu budou vyjadřovat. No, já to moc nepovažuji za nutné, ale pokud chcete, vy, kdo tady dnes jste, se nějak představit i tímto způsobem. Vůbec vám to samozřejmě neberu, ale někdy, vážená nová posluchačko Petro, se stává to, že se ty lidi právě z hlediska toho, že by mohli být někde nějak popotahováni, tak se ani tímto způsobem nepředstavují. Myslím si, že je velice důležité dřív poslouchat ty názory, poznatky těchto lidí, než vlastně kdo to je a proč je tady. Navíc tento pořad není na nějaké téma, všimli jste si toho, že prostě to je na volné téma, kdo s tím přijde, tak ten s tím přijde. Témata se mohou určitě měnit. Takže je to takový pardon, zaběhlá praxe to, co vy tady vyžadujete u mainstreamu. Nikoliv tady u nás na alternativě. Ale pokud chcete se nějakým způsobem představit ještě, tak teď dostane slovo Jindřich. Jindřichu, pokud chceš něco, nějaký přídavek k tomu, co děláš. Já ještě, než se Jindřich ujme slova, tak bych tak řekla, Iveta, tak že ty, všichni, kdo jsme tady, včetně asi tebe, Pavle, jsme lidé, kteří před několika lety, zhruba se to bude blížit aspoň 10 letům, nebo tak nějak plus minus podobně, si uvědomili, že společnost jde špatným směrem a začali jsme se zajímat o dění ve společnosti, začali jsme studovat velké množství materiálů, v podstatě ze začátku asi tak, jak nám to přišlo pod ruku, a tím pádem jsme se začali seznamovat s mnoha aspekty toho života a z důvody toho, proč ta situace dospívá tam, kam tedy dnes dospěla. Takže my jsme nastudovali všichni velkou spoustu materiálů, sledovali jsme to dění, no a postupně, jak se to zhoršovalo, tak třeba v mém případě jsem si řekla, že je potřeba s tím něco udělat, a tak jsem ty materiály a ty poznatky začala dávat dohromady, a nejprve jsem takto pracovala na Svobodném rádiu a teď mám Proud národní hrdosti, což je taková platforma, neplatforma, protože jednak tedy dávám své pořady na YouTube, jednak na Telegram a na Odyssey, ale chtěla jsem především říct, že jsme lidé, všichni, kteří se zajímají a kteří se snaží aktivně bránit tomu zlu, a to již mnoho let. A v podstatě to řízení, protože ta společnost, v jaké je dneska situaci, tak tam nedošla náhodou, jak se řada lidí domnívá. Ale došla tam proto, že je takto řízena, a to celosvětově. A to celá tisíciletí v podstatě. A to řízení, jen tak na okraj, je především informační proces. A proto my všichni, a pokud to máte někdo jinak, tak to řekněte, děláme to, co děláme, protože jsme si vědomi toho, že dokud ty informace neproniknou k nějakému kritickému množství lidí, aby mohla v té společnosti se odehrát změna k lepšímu, ano, tak prostě ty informace jsou to nejdůležitější. Takže vážená paní nová posluchačko, my jsme z různých oborů, z různých oblastí, a to opravdu vůbec není důležité, ale my všichni jsme lidé, kteří jsme si řekli v určité chvíli, že to nenecháme jen tak být. A každý na svém místě, každý z nás děláme, co umíme, abychom pomohli ty procesy zastavit. Ivana Cunninghamová to dělá hodně v oblasti, ve které působí, kde má větší počet lidí, totéž Jindřich Pavlis, a my s Pavlem vysíláme pravidelně. Pravidelné pořady děláme. Tak tolik ode mě. Ano, přesně tak, nějak jsem to chtěl říct. A jestli někdo chcete nějaké odborníky, ty vystudované, na všech možných školách, žurnalistika, historie a já nevím co všechno, tak jako prosím, v pořádku, ale bohužel právě tito lidé, velmi často, neříkám zase, že všichni, jsou přesně poplatní režimu.
a obvykle jakémukoliv režimu. A protože my tu teď máme režim fašistický, tak režimu fašistickému. A to, co si většina lidí, nebo nevím, jestli většina, to ne většina, ale řada lidí, zvlášť když je pro ně ta oblast nová a narazí na to jako nový, neuvědomuje, nebo to ještě neví, tak právě například vědci se stali ti, kteří dříve vytvářeli pokrok pro lidi, tak dnes ano. Valnou většinou jsou to vlastně ti, kteří pomáhají tu společnost, to lidské stádečko, dohnat k tomu útesu, ze kterého má spadnout. Ano. Protože ta pyramida řídící moci vypadá tak, že nahoře jsou nějací globální prediktor, se tomu říká, to je jedno, jak to nazveme, takové to oko vševidoucí, to jsou ti za oponou. Nikdo neví, kdo to přesně je, protože kdyby jsme to věděli, tak oni by to dál takto řídit nemohli. Ano. A pod nimi je potom střední část pyramidy a to jsou takzvané elity. Pomocná elita. Jednak elity takzvané, ano, pomocné elity technické, jednak finanční a jednak umělecké. Mm-hmm. Takže z těchto branží, kdo má větší tituly dneska a často má o to menší už dnes vědomosti, neříkám, že každý, ale často to tak je, vždyť se podívejte do té politiky, jak to vypadá, to jsou drtivou většinou lidi s tituly a čili tato takzvaná elita je právě nasazená na ten takzvaný dav, což jsme my všichni ostatní určení buď k likvidaci, anebo k otrocké práci. A dnes už ani ne k otrocké práci, protože oni už ani nechtějí otroka. Otrok sice totiž neměl žádná práva, ale stále mu bylo dovoleno býti člověkem. Ale dneska vám dávají kdo ví co do těla, aby z vás mohli udělat stroj, aby vás mohli nadálku řídit vaše emoce, vaše myšlenky a tak dál. Takže tyto elity, ty většinou mívají ty akademické tituly anebo zkušenosti v různě, v diplomatických službách, v tajných službách, všude možně, tak to my nejsme. Tak, dobře, já tu mám další telefonát, bohužel, ale já ho vezmu, takže hezký večer jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady Zdeněk Praha. Já bych jenom chtěl krátkosti říct, že to teďka, co hovořila paní Richtaříková, nebo i vy, Pavle, je zcela zbytečný. Tam jsou hosti, nejsou nějak anonymizovaní, jsou tam jména jejich. Ano. Kdo poslouchá Svobodný vysílač, ví už o řadu lidí, kteří tam vystupují. Takže si myslím, že takovýhle ty rady, jako kdo má jakou kvalifikaci, to je jako, když se podíváte dneska na to, pan Hořejší, známý imunolog, co kde ten dokázal, co o něm víme, kde pracuje, kde vyprodukoval, pan Kubek, jo, co víme, doví, jestli vůbec umí zalepit někomu palec, když se řízne, jako jo. A to jsou lidi, kteří jsou dneska ve sdělovacích procesích, tak já si myslím, že je naprosto zbytečné. Tady jako... Snad těto lidé, jsem jde slyšel, nemají ani klasické medicínské vzdělání. Ano. Takže to je docela zajímavé toto. Ale samozřejmě, ale tady, že jo, ta posluchačka teda mluvila, tak říká, že tam, aby se lidi představili, co dělají, v čem pracují. Ona je zvyklá na ten mainstream, no, tam prostě se To je ono, takže tady já naprosto zbytečně, každý, kdo si co najde, jo, tu alternativu, když si najde, čemu věřím, čemu chci věřit, že jo, a co si sám třeba ověřuju, tak proto to poslouchám, že jo. Když teda v mainstreamu vidíme, co se děje, že jo, no tak tam to nemá cenu ani poslouchat, že jo, dneska. Ne, jo, takže jenom takhle, jenom krátkosti, že říkám, že to je naprosto, děláte to správně, není potřeba tam někoho dál, jako dál říkat, ten dělá to a tohle a ten se jmenuje tamhle a takhle, jo, naprosto jsou tam vždycky lidi, se představí, vždycky tam máte titulky nebo něco, že jo, ale... takže každý si může říct, ano, je to tenhle člověk, je odtud tam a když to ani sám tam... o sobě chce mluvit, tak řekne, já dělám tuhle profesi nebo dělám tamhle tu profesi, ale... hotovo, když to nechce říct, nemusí to říkat, že jo, protože tamhle, že to někde tady v nějaký televizi mainstreamový, co víme, co pan Železný vystudoval vůbec ve skutečnosti, víme to? Někdo viděl, že někdo řekne, on má fakultu žurnalistiky,
Může to někdo ověřit? Nemůže, že jo, samozřejmě. Klasický posluchač, tak je zbytečný tady se jako zpochybňovat někoho, kdo tam u vás hovoří na vysílači, že jo. Ano, ne, samozřejmě, to je, já úmyslně nedávám ani žádné tituly prostě před ty jména a podobně, ani za jména. A my na tom ani nebazírujeme. Já vím, já to nedělám, protože... Omlouvám, že jsem se rozohnila, ale to nebylo vůbec míněno proti paní posluchačce, jo, ale... Obecně, ano. Tak jsem se pak zase naštvala, protože ty elity takzvané, to je skutečně ten balast, to jsou ti paraziti, kteří jsou schopni už dneska čehokoliv, teď oni nás ženou na smrt, oni jsou schopni rozpoutat atomovou válku a tak dál, takže to vůbec nebylo paní posluchačku, nepostatní posluchači proti vám a vám děkuju, pane posluchači, že jste zavolal. Tak jo, mějte se hezky, naschle. Já to jenom říkám, že protože naopak na tom mainstreamu je všude tam vždycky, když někdo vystupuje, tak je tam milion všelijakých názvů před jménem, za jménem, titulů a podobně. A vytváří to v těch lidech právě, v těch posluchačích to vytváří potom takový pojem, jaká to je neskutečná autorita, že má, koukněte se, kolik má titulů a podobně. Jo. A ty lidi ho potom žerou, ne proto, že by vnímali ty jeho postřehy, ty jeho názory, ty jeho vysvětlení, ale proto, že tam má ty tituly, koukněte se na něj, to je odborník, toho poslouchejte. A to je to, co já opravdu nemám rád. Prostě, aby lidé uznávali autority, ano, ale nikoli v takové ty vynucené, ty ukázané. Tady to je autorita a toho budete poslouchat. I když ve skutečnosti se potom ukáže, že to vůbec není pravda. Autorita musí vzniknout přirozeně a nikoliv prostě takto vynuceně. Ještě jeden telefon a Jindřichu, už dostaneš slovo, už vidím, že už si tam natrní. No, takže... ještě jednou Jirka Srnický, jenom krátce. Tak už se ve vysílání, Jirko. Takže zdravím ještě jenom všechny. Účastné, víte co, já si myslím, že meritum věci je, co kdo říká, ale ne, přesně. Jestli má pět ocásků před jménem za jménem, vůbec není rozhodující. Teď jsem to říkal, ano. Děkuju, držte se, hezký den. Díky. Dobrý večer a ahoj. Ano, ahoj Jirko. To bych neřekl, že taková to celkem banální záležitost, jak píše posluchačka, rozpoutá takovou diskuzi, ale je vidět, že to tady se řeší a... pohodě, já to beru. Jindřichu, jsi na řadě, prosím. Já určitě paní posluchačce poradím, aby začala studovat z té knihy, především koncepci. Ano. Určitě jí to prošíří v obrovský rozsah a bude schopná prostě poznat i z knih, jestliže tam autor lže v životopisech nebo ne. Já samozřejmě žádný titul nemám, protože po revoluci už to bylo pro mě zbytečné. Protože jsem se soustředil na vydávání českých knih a české kultury. Všechno jsem financoval ze svých vlastních osobních zdrojů. A uvědomoval jsem si velice dobře hned v 90. roce, jakou cestou to půjde. V podstatě později jsem se dostal k astrologii a dalším věcem. Od malinka mě vždycky fascinovaly dějiny a tak dále. Měl jsem štěstí prostě na skvělý profesory, skvělý učitele. Na vojně, když jsem byl, tak jsem prostě byl v týmu zdravotňáku, ve VZP-šku a tak dále. A měli jsme tam doktory takový, který se specializovali na bakteriologicko-virologické záležitosti a pracovali u chemických vojsk, takže jako to do nás zasypali. A já jsem si sám musel po dobu roka půl poradit zhruba asi s 300 vojákama. Co se týče medicíny, zdravovědy, proměnutím diagnostice jsem tupoval prostě lékaře u Vence. Od malinka jsem byl vedený k tomu, protože mě vychovali nejenom rodiče, ale dvě úžasné ženy, babičky, který mi dali všechno za dědy, který se nedožili mých dnů a já se nedožil jejich. Oba dva byli brutálně zavražděni. Maminky tatínek byl oběšen na klice a když se vrátila ze školy, klíč byl zvenku a její otec byl oběšen na klice z druhé strany. Velký hrdina. Druhý děda, král Šumavy, si
převáděl přes Klenčí kolaboranty a můj děda s babičkou druhou schovával lidi, kteří tady byli trockistama pronásledovaní. Můj druhý děda po otci byl zabit jedním člověkem. Obvinění jenom ze zabití. Údajná autonehoda. Mé babičky mě poučily o tom, z čeho se skládá svět. Protože v naší rodině se předávaly znalosti z dějin z pokolení na pokolení. Naučili mě to, že má jedinečnost není důležitá. Není důležitý vzdělání, ale je důležitý umět rozumět věce, chovat se lidsky a nenechat si nic líbit. Pojmenovali by velice dobře, co je fašismus. A o co šlo v 48. a o co šlo v 68. Hodně věcí jsem nevěděl, ale v posledních 10 letech jsem pochopil mnohé. Znalosti znamenají moc a oni je uplatňují proti nám. Každý z nás je jedinečná bytost. Rozvíjejte svůj potenciál podle božího záměru. Žádný z vás, nikdo z nás nemá konkurenci. Jedině lidská tvořivost přinese posun za hranici, který vůbec netušíte. Od malička jsem měl velice duchovní prožitky. Smrti se nebojím. Ale neznamená to, že nemám strach. Ale naučil jsem se ten strach ovládat. Temnota nikdy nemůže vyhrát. A nám jde jako národu o krk. A oni nás nenávidějí, nejsou zodpovědní. Je adventní čas. A opět světlo 22. přichází. Všechno se cyklicky střídá. A ať se děje, co se děje, každý z nás je vybaven tyto situace zvládnout. Ale štěstí nenajdeme v bohatství peněz, kterýma se bude za chvilku zatápět, neboť vám hodnoty nepřinesou. Ale hodnotu vám přinese váš vlastní rozvoj a ne parazitování na druhej. Nepotřebujeme lichváře a poplatky za parkoví. Potřebujeme řádnou správu země. Spolupráci mezi národy. Jinak se tady z této země koule neodlepíme. Debaty o tom, jaký byly dějiny, že historicky jsou přepisovány jenom v posledních 30 letech minimálně třikrát. Samotné Rusko má velice těžkou obtížnou situaci. Ale lidi tam nejsou hloupí. Fašismus se tam nepodařil implementovat. Je tam Lavrov, Šojgu, Putin. A oni razí lidskou koncepci. Čína se má stát centrum koncentrace řízení a Irán taky, ale s jejich logikou oni neví, co je lidskost. Na to si to připravovali stovky let. A ve vesmíru nejsme jenom sami. Naše tady těla necháme, ale amnestie od Hospodina končí, včetně církve svaté. Krista dali na kříž, propuste ho. Uvědomte si svoji sílu. Jde o všechno a nebude to lepší, pakliže nezačneme spolupracovat a vytvářet tlak na zodpovědnost. Jestliže ztratíme děti, ztratíme budoucnost, nejde o nás. Přestává být sranda. Kam nás dovedla ta jejich odbornost? Zeman, Klaus. Nic jim nedlužíme. Oni nám diktují, jaký podmínky života máme žít.
a omezují nás v našich limitech. Tady nejde o ego. Jde o budoucnost. A oni nás chtějí změnit ve zvířata. Berou nám náš potenciál. A ať už dělají cokoliv, ať jsme každý jakýkoliv, máme možnost zkusit lidsky. A trvat na to, aby se dodržovaly zákony, práva, aby léčili lékaři. Aby naše děti byly šťastní, že když je posadíte do autobusu a pošlete na druhý konec republiky, že se dovezou. Že máma bude mámou, táta tátou, žena ženou a muž mužem, dítě dětském, holka kluk. Nic jiného nemá význam. Chtějí nám sebrat všechno to, co vytvořili naše otcové, dědové, babičky, matky. Seberou vám i to, co jste si vybudovali vy sami. Oni jdou kasírovat naše hodnoty. A tyhle ty slouhové, co jim slouží, odepíšou je. Vždycky je odepsali. A nebudu vykládat další věci. Mějte prostě naději. Protože nic vás nezlomí. Oni vás nemůžou zlomit. To je ta téma síly. Jsme neporazitelný národ. Globální prediktor porušil nevypověditelný mír, který byl podepsán před 8,5 tisíce lety, když byl porušen, když byl poražen v Číně. My jsme jezdci na koních. Zabíječi draka. Svobodné národy slovanské. Kdy žena si vybírala muže a byla uctívána každým mužem, neboť do ní dal potenciál předešlého zrození a síly rodu. Uměli jsme mnohé. Nebylo odvětví, který by jsme nezdolili. Byli jsme pátá jaderná velmoc, která dokázala stavět jaderné reaktory. Byli jsme první v novodobých dějinách, který jsme se postavili biblický koncepci. A kdyby nebylo Ruska v 38. roce a nepostavili se v 41. potom na odpor Hitlerovi, svět už by nebyl. Západ by nikdy nezažil žádnou prosperitu, natož ještě, abyste jezdili v autech. A nějaký dovolený, s tím se nikdo nepočítá. Ještě před covidem jsem slyšel konzorcium nějakých podnikatelů. Lidé by měli pracovat včetně sobot a nedělí 16 hodin denně. Zajistili vám naši prosperitu, zadlužili staré panelákové domy za 200 tisíc korun za metr čtvereční. Jakou budoucnost mají naše děti? Proč máme dovážet jídlo z druhé strany světa, když jsme si to dokázali vyrobit sami? Boty ušít, šaty kvalitní. Vydrancovali nás jako kobylky. A svoje vlastní národy vydrancovali. Kde je Švédsko? Kde je Francie? Jak to vypadá v USA? Jak to vypadá v USA, v Kanadě? Všichni lidé a národy a rasy jsou si rovni. Nikdo není víc nebo míň. Každý jsme jedineční, neopakovatelní.
A já chci řádnou správu téhle té země. Protože na to máme každý z nás právo. A oni vědí, že prohráli. A já vám garantuju, že oni chcípnou. Protože Hospodin jim vystaví stopku. A jsem na to srdečně přesvědčen, protože Bůh mi to ukázal. Církev není Bůh. Politici nejsou naši vládcové. Mě nevlastní korporace. Tahle ta země byla pro každého nás svěřena. Kdo chce ovládat, vždycky přijde ten, kdo ho ovládne. Ale tvořivou sílu vás nikdy nikdo neporazí, jakmile se jednou rozhodnete. Nikdo. A si nechaj svůj práce. Ostatní jiní přijdou a postarají se o vás, protože spojíte sílu. Od toho malého venkova, z místa od místa, ten odpor vzejde. Mé děti nebudou žít v otroctví a udělám proto všechno. I kdyby mě to mělo stát vlastní život. Protože se znova narodím. A zase znova budu usilovat o lidský svět. Tak jako v tomto životě, tak jako v minulých životech. Mám tady dvě úžasné ženský. Moc si jich velmi vážím. Jako si vážím Pavlova práce. Mámu, když chtěl léčit, aby jí léčili. Neposkytovali jeho mamince lékařskou péči. Je za to trestně stíhán. Všechny by nás chtěli trestně stíhat. Já nechci žít ve světě reklam a konzumu. Protože žumpa voní víc. Než svět, který nám je, byl nabízen. A hlavně nikdy se nevrátí, nemají to v úmyslu. Máme obrovskou šanci. A já vím, že oni prohrajou. Nebude to hned, ale prohrajou. Jindřichu, mohu tě už zastavit. My totiž už přetahujeme. Vše přeju šťastné Vánoce. Ano. A omlouvám se, pokud jsem někoho urazil. Ne, bylo to naprosto úžasné, co si teď nakonec sdělil. Já si myslím, že jsme všichni seděli a poslouchali, včetně našich dvou hostů. Že jo? Já teď jim dám ještě slovo, abys mohli říct pár slov nakonec, ale prosím velice rychle, aby se mohli rozloučit. Takže nejdřív po pořadě Iveta Richteříková. Ivetko, prosím. Tak já jsem seděla a ani jsem nedutala, Jindříšku, řekl jsi to krásně, řekl jsi to za nás, za všechny a my ti za to děkujeme. Děkuji zároveň všem posluchačům a děkuji tobě, Pavle, za pozvání a svým dvěma kolegům samozřejmě za to, že jsme tady všichni dnes mohli být. A zcela souhlasím s Jindřichem, dobro zvítězí. Nečekají nás jednoduché časy, ale pokud budeme stateční, pokud budeme hledat řešení, pokud budeme svou lidskost pěstovat a tvůrčích schopností užívat a rozvíjet je, tak to určitě všichni společně dokážeme. Ještě jednou díky moc všem, také vám přeji nádherné svátky a mějte se všichni moc a moc hezky a hlavně optimismus, sílu a
tvořivost. To potřebujeme. Děkuji. Já bych jenom řekl, dobro nezvítězí, ani zlo nezvítězí, ale začne dobro silně převažovat. Ano, takže to je důležité. Dej dám slovo ještě na závěr taky Ivance Kenningamové. Takže prosím, Ivanko. Děkuju, Pavle. Já chci moc poděkovat Jindřichovi, taky jako i včas jsem prostě seděla a ani jsem nedutala a poslouchala. Bylo to velice emotivní, bylo to velice výstižné. A já jsem moc ráda, že jsem se mohla účastnit téhle debaty a říct lidem to, co mám na srdci. Snad je i varovat nebo povzbudit. A na závěr bych se také chtěla obrátit k tomu, nenechme si ukrást svátky takové, jaké by měly být. Zakázali vánoční trhy, snaží se nám ukrást Vánoce, ale Vánoce nejsou o konzumu, Vánoce nejsou o nakupování, Vánoce jsou o tom, abyste se sešli se svými blízkými a aby vám bylo dobře a abyste si navzájem udělali radost, abyste byli šťastní. Takže všem přeju krásné prožití Vánoc a ještě jednou děkuju za tuhle debatu. Já také tě moc děkuji a ještě na závěr teda Jindřich, tak aby se rozloučil Jindřichu, ale už rychleji. Nemáme ať jsou náležitost mezi námi. Šup, šup. Všechno zvládnem, vím to. Super, perfektní. Já děkuji samozřejmě všem třem dnešním hostům. Bylo to opravdu úžasné. Ani jsem nečekal, se to vyměne do takovýchto krásných dimenzí, do takových relací. Opravdu perfektní. Ještě jednou moc a moc děkuji a věřím, že si tuto sešlost někdy v brzké době zase zopakujem a že to bude už, předpokládám, i možná za trochu lepších podmínek. No, nic jiného nám nezbývá. Já vám taktéž přeju všem hezký večer, hezkou vánoční dobu, protože my se uslyšíme až zase v pondělí. My na Plzeň, nebo se mnou se uslyšíte až v pondělí s Jardou Chvátelem, ale to neznamená, že nemůžete dál poslouchat Svobodný vysílač a jeho úžasné pořady. Mějte se moc krásně, hezký večer a se všema se ještě jednou loučím. Ahoj, ahoj, ahoj. Šťastné dny. Ahoj. Svobodný vysílač CS Studio Plzeň.